Ahoj, já jsem Boris a už jsem si skoro myslel, že se tenhle týden nebude dít nic zajímavého ve financích nebo biznisu obecně, až přišel Facebook se svou novinkou, která jsem myslel, že už měla přijít mnohem dříve, ale přišli s tím, že se budou přejmenovávat na firmu Meta. Tak dneska si o tom něco řekneme. Řekneme si vlastně, co za tím stojí, co můžou být ty důvody a jaký to bude mít možná následky. No a taky, jaký to mělo trošku následky na trhy, což je trošku vtipný, ale vzhledem k tomu, co minule udělal třeba Elon Musk se signálem, tak se asi není co divit. Prostě retailoví investoři přišli na trhy a podle toho to taky teďka funguje. Takže se na tohle všechno podíváme. Ale ještě předtím, než se dáme k samotnému tématu právě tohodle rebrandingu, pojďte tady dolů pod video a klikněte tam to odebírat. Budu rád, když budete odebírat tady ten kanál, aby vám neuniklo nic nového, co se děje právě ve financích nebo biznisu. A pojďme se podívat už na samotné toto video. Facebook má v posledních měsících, no a dneska už možná spíš letech, protože tyhle problémy se s ním táhnou hrozně dlouho, tak má problém právě s tím, že je popotahován za nedostatečnou ochranu právě uživatelů a jejich informací, za to, že nějakým způsobem ovlivnili volby nejenom v Americe, ale i v jiných státech, a tohle všechno zapříčinilo několik pádů právě akcí Facebooku. A když si to tak vezmete, tak Facebook není jenom čistě tato sociální síť, ale má na sobě navěšené další sociální sítě, další produkty, jako je třeba WhatsApp, Instagram, Oculus a několik dalších projektů. Třeba právě teďka ještě pracují na Metaverse. A to je pravděpodobně právě ten důvod, proč se rozhodli pro tuto změnu názvu firmy, ne samotné sociální sítě. Takže nemusíte mít strach, vím, že to teďka probíhá trošku médií, sociálními sítěmi a podobně. Někteří lidé si myslí, že Facebook jakožto sociální síť se bude přejmenovávat. Ne, nebude. Bude se přejmenovávat jenom ta mateřská společnost, která právě vlastní třeba i Facebook. Ale na samotnou sociální síť to nebude mít vliv. Možná vám to může přijít trošku neobvyklé, takováto změna. Nicméně v korporátním světě je to docela běžné a můžeme si vzpomenout třeba na Google, který se v roce, tuším, 2015 právě přejmenovával z Google na Alphabet. A dneska nepoznáte rozdíl. Stále chodíte na stejnou stránku, když potřebujete něco vyhledat. Všechny nebo většina jejich služeb je právě jako označená Google, ale ta mateřská společnost je Alphabet. A jak tady ten korporátní svět vlastně funguje? V základě, když to hodně zjednodušíme, tak chcete mít ke každé službě svoji vlastní firmu, což znamená, že Facebook jakožto sociální síť má Facebook firmu nad ní, Instagram jakožto sociální síť má Instagram jako nad ní a potom třeba WhatsApp zase firmu WhatsApp. A potom máte jednu holding company, nebo je taky mateřskou firmu, která vlastní všechny tady ty firmy pod ní. Když to vezmeme ještě trošku složitěji, co se dost často dělá, tak je, že máte potom ještě pod každou tady tou firmou, což znamená třeba Facebook, tak máte ještě lokální pobočky, které jsou vlastní firmy. Pro náš příklad tohle můžeme aktuálně zanedbat a podívat se právě jenom na Facebook a danou mateřskou společnost, která už nebude Facebook, ale bude se jmenovat Meta. Proč se Facebook rozhodl právě pro slovo Meta, jakožto jejich nový název firmy? Je to hlavně kvůli tomu, že v posledních pár měsících a možná už je to delší dobu, tak začal šlapat hodně do virtuální reality a rozhodl se, že vytvoří novou virtuální realitu, ve které budeme moct všichni být, a nazývá ji Metaverse. A k tomuhle se právě vyjádřil Mark Zuckerberg jakožto šéf Facebooku následovně. V tuto chvíli je naše značka tak úzce spojena s jedním produktem, tedy Facebook, že nemůže reprezentovat vše, co děláme dnes, natož v budoucnu. Odteď není na prvním místě Facebook, ale Metaverzum, uvedl Zuckerberg. Popravdě si nejsem jistý, jestli dané jméno Meta je úplně ideálně zvolené a šťastně zvolené, protože ve chvíli, kdy se někdy v budoucnu budou chtít zase zaměřit jiným směrem, tak je to možná bude trošku limitovat. Meta je ještě docela dobře zvolené,
protože to značí něco jako nad rámec nebo za hranicí. Nicméně z dlouhodobého hlediska je otázka, jestli je to vzítý dostatečně abstraktně, zvláště ve chvíli, kdy k tomu právě přiřadíte ten produkt jakožto metaverse. Já mám popravdě dost podobnou zkušenost se zakládáním firmy, protože jsme asi před 5-6 lety zakládali volnočasovky sport, kde jsme chtěli se zaměřovat na volný čas dětí, dělat jim tábory, obecně nějaké pobytové akce. A potom jsme zjistili, že chceme dělat ještě další věci, které ale už úplně nedávaly smysl vkládat pod volnočasovky sport. Nějakou dobu jsme to tak měli, ale potom jsme zjistili, že se k tomu musíme nějak čelem postavit a vyřešit to. Samozřejmě na snadě bylo právě přejmenování, co jsme nechtěli udělat, a nebo založení druhé společnosti. Tak jsme založili druhou společnost Unbounded, kde máme název dostatečně obecný, aby jsme pod to mohli skrýt prakticky cokoliv. A tím jsme vyřešili ten náš menší problém. Samozřejmě u velké společnosti, jako je právě třeba Facebook, je tohle obrovsky složitější. Není to jenom tak, jako my si to tady děláme na malém písečku. A oni mají samozřejmě nějaké povinnosti vůči investorům a dalším lidem. A pokud se chcete podívat na videa ze série mého podnikání, tak vám to tady nahoru přidám. A když nad tím tak přemýšlím, tak bych možná mohl nějaké další udělat a aktualizovat to trochu, protože už tam žádné dlouhou dobu nepřibylo. A když už jsme u těch akcí, tak bohužel tady ten krok Facebooku neměl až takový vliv na akcie Facebooku samotného, ale měl o to větší vliv na akcie Meta Materials, které vzrostly o 32% během následujícího dne. Můžete si říkat, jak jako vliv na Meta Materials? Teď to nedává smysl, to není vůbec ta společnost. No vy mě to neříkejte. Říkejte to těm investorům, který namísto toho, aby chtěli koupit právě tu novou firmu, tak nakupovali tady něco úplně jiného. Stačilo, že to má jenom podobné jméno a už do toho sypali ty peníze. Kdyby se tohle stalo poprvé, tak se to dá pochopit. Prostě investoři se spletou a nakoupí nějakou jinou firmu, prostě úplná náhoda. No, jenomže my už jsme v této situaci byli a to bylo, když Elon Musk napsal na svůj Twitter Use Signal. Chtěl tím jenom říct, že nemáme používat WhatsApp, jakožto právě jeden z produktů Facebooku, ale že máme používat aplikaci Signal, která je samozřejmě mnohem lepší. No, investoři, kteří čtou jeho Twitter, si to přebrali trošku jinak a začali hledat jméno Signal. No, samozřejmě ho našli. Našli firmu Signal Advance, která se normálně obchoduje kolem $0.5. Teda obchodovala. Následující den už se obchodovala kolem $4 a den potom u $70. Náhoda? Nemyslím si. Tohle zhodnocení bylo asi o 14 000%. I takovéhle věci se právě na trzích dějí. Ne všichni investoři jsou pozorní a potom to takto může vypadat. Když se na to celé podívám z pohledu investora do Facebooku, tak jsem z toho nadšený, protože konečně se oddělíme trošku od té sociální sítě, která nám trošku dělá vrásky na čele a nebude mít třeba každý výrok o Facebooku takový vliv na cenu akcí, což by znamenalo, že by mohla být mnohem stabilnější. A my víme, že Facebook hodně šlape do technologií a že se posouvá dopředu, třeba i tím, že dokáže koupit kvalitní firmy. A to by mohlo být právě něco, z čeho bychom mohli dlouhodobě benefitovat. Takže za mě rozhodně dobrý krok, možná měl přijít už dávno, ale otázka zní, proč to neudělali dříve, ale jsem rád, že se aspoň odhodlali teď. Každopádně díky, že jste se dodívali na tohle video. Pokud budete mít nějaké otázky, neváhejte napsat dolů tady do komentářů, dejte tam ten like, pokud se vám tohle video líbilo. Pokud nemáte odběr tohoto kanálu, budu rád, když ho budete odebírat a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, ahoj!